tato závada byla, měla ráz technický a došlo k ní vlastně porušením výtokového ventilu z jednoho z kontejnerů. Při reakci kyseliny dusičné s ochrannými mřížemi v odpadních jímkách došlo ke vzniku právě nitrozních plynů. No, je to tak, jak už jsem jednou říkal, konec konců v podstatě expertizy kriminální policie a víceméně přítomnost pracovníků České inspekce životního prostředí, pracovníků z krajského úřadu zcela jistě prokáží, že se jednalo, nebo je se jednalo o technickou závadu. My jsme ten šroub viděli, jedná se de facto o pásku, která obepíná ten... Je to v podstatě těsnění, které je z nerezu, ale je drženo jenom pouze ocelovým šroubem, který samozřejmě účinku té kyseliny dusičné ten nevydrží. Za vámi vidíme takový obrovský přístroj, skleněný, jak se vlastně ta kyselina vyrábí. Tady v této jsme ve výrobě velmi čisté kyseliny dusičné, která se vyrábí v podstatě destilací technické kyseliny dusičné. A my tuto kyselinu vyrábíme ve vysokých kvalitách pro laboratorní použití, pro použití v mikroelektronice a pro jiných aplikací. Skutečností je, že my v areálu firmy jsme kdysi vyráběli, již to je zhruba 15 let, jsme vyráběli některé sloučeniny uranilu a sloučeniny thoria, které se používají při laboratorním výzkumu. Jedná se o množství, která jsou velmi nízká. Řádově v současné době máme 40 až 50 kg těchto látek skladem. Ale rovněž bylo to naprosto v odděleném, v jiném místě skladovém, v jiném skladu a navíc tato záležitost je kontrolována Státním úřadem pro jadernou bezpečnost, po který patříme a poslední jeho kontrola nám sdělila, že je byla bez závad. Tak je pravda, že v sobotu se odehrála dvakrát situace v areálu firmy Penta v Píšťovech. Jedna proběhla někdy kolem v odpoledních hodinách, někdy kolem 3., 4. hodiny, kdy hasiči zasahovali v areálu, kde mělo dojít k úniku nějaké chemické látky. Tak jak já jsem dostal informaci, tak se mělo jednat o látku brom. Taková byla informace, která přišla ke mně v odpoledních hodinách. No a ve večerních hodinách ve 20 hodin 12 minut jsem byl informován o tom, že došlo k úniku chemické sloučeniny kyselina dusičná, která jaksi dokáže vytvářet ty nitrózní mraky, které jsou pro zdraví obyvatel nebo občanů škodlivé. Tu informaci jsem dostal, říkám, nějak kolem v čase teda 20 hodin 12 minut. Já jsem byl mimo Chrudim, tak jsem skočil následně do auta a do areálu jsem přijel nějak kolem 9:30, kde teda už zasahovaly jednotky sboru integrovaného záchranného systému, to znamená jak profesionální, tak dobrovolní hasiči. No a na místě samém jsem od velitele zásahu dostal informaci, co všechno se odehrálo, co tam všechno je. Samozřejmě kromě hasičů, policie, kriminálka, naši policajti. No a okamžitě jsme řešili situaci, jak dát informaci lidem, takže byly odeslány varovné SMSky.
strážníci městské policie vyjeli do lokality, která mohla být eventuálně tím mrakem nitrózním zasažena, to znamená Vlčí hora, obchodní domy, presy, aby ohlásili lidem, aby se nezdržovali na veřejném prostoru. Byla odeslána zpráva i do blízkých Slatinan starostovi, stejně taky tajemníkovi Bezpečnostní rady ORP Pardubice. No a postupně se likvidovala příčina toho problému, což byl únik kyseliny dusičné, patrně ne úplně nejlepším způsobem zajištěným ventilem. Samozřejmě i městský rozhlas, který byl startován tady z radnice, tak tady naše pracovnice vysílala zprávu nějak kolem 21. hodiny s tím, že ta zpráva měla postihnout hlavně tu lokalitu, jak jsem říkal, Vlčí hora, Presy, po případě i třeba Vlčnov. Některé lidi jsme prostřednictvím policie České republiky upozornili jak tedy napřímo, takže zahrádkáře v zahrádkářské kolonii na Vianderově, tak ty byli vykázáni z místa. No a hasiči vlastně do 10:30 v noci zasahovali tak, aby se tento problém dál nešířil. Někdy po 10. hodině mám pocit, že asi ve 20:15 nebo v takové nějaké době jsme ohlásili obyvatelům, že je celá věc pod kontrolou a že zhruba za hodinu by mělo být úplně všechno v pořádku. A to už v té době samozřejmě kyselina dusičná nevytékala, už nedocházelo k té reakci. To bezesporu je záležitost krajského úřadu, respektive úřadu pro jadernou bezpečnost. A v každém případě my budeme chtít, aby tato záležitost byla daná do náležitého souladu i s naším územním plánem, který nepočítá s tím, že by na území města Chrudimě se někdy manipulovalo s radioaktivními látkami jakéhokoliv charakteru. Takže to je jeden problém, ale v každém případě není teď na pořadu dne se strašit, ale najít řešení takové, aby to bylo bezpečné a aby to bylo v pořádku. Ale já jsem tuhle tu informaci neměl, tu informaci jsem dostal až včera odpoledne při komunikaci s jedním televizním štábem, který požadoval nějaké informace k tomuto celému problému. Výkydovým případem únikem chemické látky se zabýváme. Událost šetříme s podezřením ze spáchání přečinu ohrožení životního prostředí z nedbalosti. V tomto případě lze uložit trest odnětí svobody v délce až 2 let.